Dámy a pánové, naším dalším hostem je Marie Drahokoupilová. Večer. Paní Marie, po vás vždycky muži šíleli, tak jsme vám dneska vybrali světového šampiona. Já jsem si říkala, je to od vás Honzo strašně laskavé, ale vlastně jsem tu úplně zbytečná. Nejste, vůbec ne. Takový úspěch, který si tedy Jiří zaslouží. No, my už, jaké hvězdy? My už nejsme žádné hvězdy, Honzo, no, teď tak vedle něho. My jsme, promiňte, Honzo. Ta mě tam nezatáhla do toho. Samozřejmě. Jste mě hned stáhla dolů taky, no. Ne, Honzi, to je realita. Jak když jsem v Brně řekla vaše jméno, tak ty lidi prostě kolem mě omdleli a všude telefonovali, že já budu mít tu čest vedle vás sedět. O vás se vůbec nezmínil. No, tak jste přišla s dobrýma zprávama hned. No, no. Jsem rád, že jsme se po letech sešli zase. Já taky, Honzo. Ale rád vás vidím, moc rád. Děkuju. No a vypadáte výborně. Přitom jsem čet, protože jsem se včera díval, co o vás napsali tady ty naši čmáralové. A tam nějaký už před lety v Blesku se zaobírali vážnou atrofií svalstva nebo co. Ale to si myslím, úplně vymyslejí oni nějakou diagnózu, kterou považují za nemoc, protože já myslím, že to ani neexistuje. Ano. No, oni si to vymysleli, to bylo velmi roztomilé, protože skutečně někdy ti novináři tohoto typu jsou velmi zvláštní a vidí mě, já jsem totiž den předtím, než to ta dáma napsala v tom Blesku, tak mě viděla tančit v Repre, protože tam byl večer po Fabio Festu. Jo, jo. A ona mě ještě zdravila, tak jako prostě úžasný jsem tančila. No a za dva dny na to jdu do Alberta si koupit vodu a ocet a něco takového. A u pokladny koukáte? A koukám tam noviny, že moje fotografie u toho křížek. Že jsem po smrti, ano. Ano, tam bylo napsáno. Strašný konec hvězdy. Tak jsem si to vzal, přečetla jsem si. Vzala jsem teď flašek 6, aby všichni viděli, že mám velkou sílu ještě s tím vodem. Jo, kuráž. 3 octy a 3 minerálky. Tam jsem se dověděla, že ta paní se prostě dověděla od mých přátel, já žádný nemám. Tak, že jsem na tom velice špatně a že končím, že mám vlastně takové to onemocnění, kdy svalstvo odejde, že už se čeká tak 2-3 měsíce a pak, že mě čeká vozejk. Jo. No a já na něj furt čekám a nikde nic. Ale tohle je pár let, co to myšlo? No to je 5 nebo 6 let. Ne, tak to je něco pozoruhodného. Ale zrovna tak, když jsem se díval na celou tu vaši kariéru, která je úchvatná, tak já s dovolením, my jsme se potkali, se pamatuju teda pracně, na film 30 panena Pythagoras, který byl úplně nevinný a přesto s ním byl nějaký malér. Ano. A pak se přetáčel, ale to já už tam nebyl, protože něco vytýkali tomu režisérovi. Hobl. A pamatuju si, že tam jsme se jaksi viděli určitě. A pak já jsem vás znal z vyprávění. To vy nemůžete vědět, vždycky takový ty herci, co byli o něco starší než já, chlapi. Ano. A vždycky říkali, tam bude Drahokoupilová. A už to jméno říkali takým zvláštním, Michal Pavlata třeba.
Ten vždycky. Mám měšák, no, ano. Ten vždycky. Ale ten jako vlastně bylo cítit, že ty chlapi neměli ani ambici mužskou. Oni měli jenom ideál. Takovej zasněnej. No a tedy jsem se díval zpětně, tak jsem koukal, že to si ale pamatuju, když jste dělali kdysi televizní kurzy francouzštiny s paní Kačírkovou, tak ty jsou slavný do dneška. Ano. Protože tím, jak to bylo francouzsky, tak člověk měl pocit, že jsme trochu na západě. Jak ten kurz, kdy ona mluvila francouzsky, že jo, a vy jste se s ní jako učila, nebo jak to bylo? To bylo, Honzo, a ještě tam byl... přesně, byl tam opravdu živý, úžasný francouz. Paul Leclerc. A ten příběh byl vymyšlen a byl vymyšlen pravdivě. Byl to příběh o tom, že jedna herečka, která umí francouzsky, to byla Irenka, která dokonale uměla francouzsky, a její kolegyně, která neumí francouzsky, to jsem byla já, se snaží naučit tu francouzštinu a Irence přijíždí přítel z Paříže, takže ona tuto svoji kolegyně, je to takové neobvyklé, ano, že ty kolegyně se mají tak rádi, ano, ale to mě bylo velmi sympatické, jo, na tom už, že i toto tam bylo trošku pohádkové, trochu západní, abych ano, tak řekla. A takže jsme se měli rádi a ona mě všude sebou brala a já jsem se učila s tím, o toho Francouze mluvit. Ale krásný bylo to, že jsme měli hezký šatičky, no, byli jsme hezky učesané, byli jsme v krásném prostředí staré Prahy, starých restoránů nádherných, Petřína, Hradčan a tak dále. Takže mě mnozí potom říkali, víš, my jsme se to vůbec neučili, ale my jsme se na to dívali jako na krásnou inscenaci. Ano, to tak bylo, to vypadalo, ano, jako takový, já jsem na to koukal jako miminko teda, ale jako takový jako, že to je z toho svobodného světa, ano, ano, přestože to bylo naše a že to byl vlastně jazykový kurz. A ona byla francouzština a pak byla angličtina ještě, ne? Tu jsem nedělal, to no, já ale nevím, ta byla taky. Nevím. A nevím, a jestli byla hraná. To byla, no. Toto, že bylo hrané, bylo zajímavé. No, to bylo zajímavé. No a tak jinak, vy jste těch rolí měla bezpočet. Tam je zajímavý, vy jste pak byla jeden čas vdaná v Rakousku, že jo, ve Vídni. Ano. Ano, tak ráda na to vzpomínáte. Na tu Vídeň ano. Jo. A na Vídeň nějaká ne? Dneska už o něm můžeme mluvit, jak chceme. Jak chceme. Já o něm totiž vůbec nic nevím. Ne. Protože já od té doby, co jsem se rozvedla, tak no ne, já o něm, mě to, pro mě to zůstal člověk, který byl kouzlem mého života velice krátkou dobu. A pak to byl člověk pro mě asi tak vzácný, jako ten pán, co bydlí naproti ve vile a vůbec ho neznám. Jo. No tak, ale myslím si, že určitý půvab pro vás mohlo mít to, že on tím, že byl Rakušan, že jo? Takže on neznal to vaše pozadí český tady, že jste tady hvězda herecká a tak dále. Ale to věděl, ano. Ale věděl, no a je ono vědět a vnímat je rozdíl, ano, že jo? Vždycky nebo někomu říkají, tenhle je u nás výborný někde, když tam nežijete, tak vám to nikdy nedá tu sílu. Tak si myslím, že to možná vám nejdřív bylo sympatický, ne? Ano, mě nebo to... že se to projevovalo na tom jeho chování, takže vám to imponovalo. Určitě. Já hledám tu příčinu, rozumíte? Ano. No ta příčina je velice jednoduchá, Honzo. To je slepá láska v jedné minutě a to tak někoho potká, že? Někoho no. Nikdy je někoho často a mě to potkává velmi často, i když to už... Jste na to byla nadaná. Já jsem na to hrozně nadaná. A já si neumím bez té lásky představit život. Dneska už to nejsou teda muži, krasavci, nebo sympatičtí pánové, mladí pánové. No, někdy taky. Ale to je jen tak jako, to jde mimo. Ale mám ráda třeba, miluji zvířata, miluju Vídeň. Prostě já si neumím představit život bez lásky. To nemusí být láska spojená se sexem. Láska jako taková, něco milovat, něco zbožňovat, to jsem já prostě. Mě to, no to je celý můj život. Ano, je to krásný, ale někdy je to
Někdy je to trošku namáhavý. Někdy, ale všim jsem si, to se mi zdálo výborný, že někdo s váma probíral, jakou máte recepturu na to se udržovat takový kondici a tak dále. A vy jste tam říkala, že si myslíte, že nejvíce stane, když člověk má v sobě zášť, zlobu, závist a podobně. Což se mi zdálo docela pozoruhodně pravdivý. No, nebo myslím já... si, že... Já si to myslím opravdu, že když člověk má z něčeho radost, těší se na něco, nebo je zamilován a jak říkám, to může být město, třeba u mě je to Vídeň, na kterou ráda vzpomínám a těším se vždycky, když ji uvidím, tu Vídeň milovanou. A odhazuji od sebe ta negativa, protože si myslím, že na to život je velice krátkej, tak... Já si nepřipadám a taky já nemám pocit, že bych měla být obdivována, že musím být první. Promiňte, já jsem absolutně ne. Ale... Proto jsme vás sem vzali, jo. Já jsem si říkala, proč vedle takové mladé hvězdy mám si já jsem si říkal, vemte paní Marii, ona mu to malinko srovná. No ale myslím si, že v tom je kus velký pravdy, protože to člověka zžírá zevnitř a pak to má dopad na fyziognomii, na kondice a tak dále. A tak pak vypadá stále zamračeně a stále ublíženě a stále bojovně. Ale jinak než vy, jako Jiří, jo, jinak. On vypadá velmi přátelsky na to, velmi, co to je za zvíře, ano, že jo? Jemně, velmi jemně, já jsem původně říkal, dokonce, že by měl přijít s košíkem možná, no ale... Ano, ano. Pak jsem... Já to nedávám ráda ani psům. No, ale... Vy máte ráda ty jezevčíky nebo co, že jo? Já mám ráda všechna zvířata, všechny psy, všechny rasy, to je úplně jedno, ale měla jsem drsnosrsté jezevčíky, protože jezevčík, to je pes s názorem a to já mám moc ráda. Jo, jak se to projevovalo? U nás vůbec nikdy neposlechne. A já... Udělá si vždycky to, co chce on. A můj pes dokonce dokázal tak předstírat ze strachu, což jsem se dověděla až poté, že předstíral cukr, miloval. Nesměl ho dostat a já jsem před něho položila kostku cukru. On zahrál velké divadlo, snažil se k tomu cukru dostat. Zadní nohy se podlomily. Konec, že já jsem říkala, konec. Okamžitě jsem volala do divadla, ředitel měl naštěstí taky psa, strejček, tak mu říkám, pane řediteli, můžu přijít později na zkoušku? Ano, ano, ano. Vzala jsem jezevčíka, taxik jsem zavolala, jela jsem do Rybálkovy, tam ho vyšetřili, říkají, paní Drahokoupila, ten pes je úplně zdravý, ten nemá s ledvinama, no nemá vůbec nic. Tak jsem ho dala na vodítku a pěšky jsme metli do té šrobárovy zpátky. Přišli jsme k hlavním dveřím, k bytu. Já odmykám bez ochrnu. No, výsledek to mě došlo teprve po tom šoku, kdy jsem běžela, omluvila jsem se na zkoušce. Stálo to spoustu peněz, že samozřejmě ano. Také. A jsem si říkala, to bude... Něco se stalo, on něco provedl. A my jsme měli v té době doma takové květiny, takovou květinovou jakoby zahrádku v pokoji. Tak jsem se šla podívat a tam bylo takové hovínko. Jo, takhle. A on si řekl, budu, ačkoliv nebyl nikdy trestán, jenom já jsem na něj někdy se snažila mluvit velmi ostře, což on si prohlížel tapety. Tak... Až ona se vymluví, tak budu mít pokoj. Takže já jsem se rozesmála a tím to skončilo. To vypadá, že já mám místo dětí jezevčíky. No. Buďte
rád, jsou to děti s názorem. Ne, ano, jsou bez názoru. Pani Marie, tak ano. Bylo mě potěšením, že jste přišla a k vašemu jubileu bych vám rád tady předal kytici, ale protože je takhle ve vodě, tak ji musíme trošku ošetřit, ale bylo mi ctí a potěšením. Marie Drahokoupilová. Děkuji.